8 stupňů a to po celý rok. Druhý, přesunuli jste se na první nádvoří druhého planu. Pouze podání. Za pódiem se nacházela továrna a později místnost na ukládání zemědělských nástrojů. Za železnou bránou se nalézá hradní studna, která měří 28 metrů a je vystavená ve skále. Pravo od studny je reflektář, což byla jídelna. Je to barokní přestavba a nejdéle užívaná místnost na hradě. Takže teď jsme na nádvoří. Okay. Tady. Tak. Schválně jsem na začátku videa mlčel, ale jak teďka jistě víme, tak se nacházíme na hradu, neboli spíš zříceniny Okoř. Mám tady slečnu. A ne ten Okoř. A blíží se nám bouřka. To vůbec nevadí. Takže to bude za chvíli asi zajímavé. Tady to nejspíš podle toho, jak to vypadá. Tady nejspíš skákali nějaký lidi dolů, jako. Prej ne. Podle mě tam byla jídelna. Tady byla jídelna. Tady tam byla jídelna. Mhm. To je asi předpokládám. To je nějaký pódium. To se asi odehrávají nějaký akce. Já bych vám k tomu... Se nacházíme na nádvoří. Na nádvoří. Já bych vám k tomu strašně moc rád řekl něco víc, ale Wikipedii opravdu nemám načtenou, ale aspoň víte podle obrazu, jak to tady aspoň tak nějak vypadá. Já mám průvodce. Aha, pozor, tady. Eliška, nebo Elis má průvodce, to nám dali. Hele, za 120 korun, přátelé, jo. Za 120 korun máme si to projít sami, žádný průvodce není, neexistuje. Jsme tady zhruba asi v 5 hodin středoevropského času, nebo v 17 hodin. Tady se teďka zablejsklo momentálně, ale to vás určitě každýho, nikoho nějak nezajímá. Hele, tady je, tam prej nemůžeme, jo. Ale můžeme jít někam jinam, jo. Ale tam jsme byli. Teď jsme na nádvoří momentálně. A můžeme jít tudy dolů. Elis, nerozbij si hubu, já chci jenom podívat. Tam myslím, že to bude asi zakázaný území, hele. To bude pro narcisáky jenom. Jo. Pane jo. A nebo počkej. Myslíš, že to pro mě s tou kamerou bude dobrý tam chodit? Mám tady... Ne, nepůjdeš, jo, takže pro mě je to zbytečný. Ale přeci jenom to zkusím. Wow. No, tak to je hodně strmý tohle. Ale každopádně jako jsou tu bodláky pěkný, jako na tom. To bude asi nějaký druhý nádvoří, tady nejspíš měli asi nějaký podlaží, jak to tak vypadá. Tady
tady byla asi podlaha. Určitě, určitě. To bude nějaký evidentně nějaký suterén, nebo co, jak bychom to řekli. Asi jo. Jdeme se přesunout na druhé nádvoří. Jdeme se přesunout na druhý nádvoří, tak to musíš ty první. Že já jdu za tebou, jako. Vím, ono to píchá, že jo. Hm? Tak tady asi nejspíš pěstovali víno. Se zkusím nějakým způsobem vyhrabat. Dobrý. To se nám povedlo. No to bylo asi zahrazený celý, ale tady jak je to stejný. No, to vypadá, že to je původní, no, asi. Půjdeme dál. Tam jsou nějaký otevřený dvířka, podíváme se, co se dělo tam. A to byl asi, to byl asi ten vnitřní, Na druhé nádvoří Horního hradu a to před západní křídlo. Tato část hradu byla využívána sloužícími. Vlevo byla komora pro předcí a vpravo byla část z toaletu, takzvaná první. V horním patře se nacházela jídelna s kuchyní. Na podlahách přízemí si můžete prohlédnout klasické gotické tlačnice s dubovým listem. Toto jsou pouze repliky. No, je to možné. A co když mám třeba tlustou kameru, jako? Protáhnu se tam? Já to teda zkusím, jako jo, ale... Prčic. Tady jsem se dostala asi někam, kde bych neměla. Ale jako, ono to si způsobem jako půjde, jo? Že jako... Že tady úplně nemáme co dělat. Já mám... Hele. Vypadá to jako díra a jako brána do pekla. Jo. Že bychom... Jsou tady schody, který nevím kam vedou, ale můžeme se tam podívat. A možná, že když zapneš blesk na tom foťáku, tak to dokonce uvidíš. Já bych se teďka momentálně našich diváků zeptal, jestli tam jako máme jít nebo ne, ale... Myslím, že jako hrad, neboli spíš zřícenina. Začíná se nápadně oplazovat. Jo? 10 stupňů, možná víc. A už přestávám trošku vidět, ale... Já to s naší kamerou teda zkusím taky, ač mi teda momentálně jako kloužou trošku boty. Tatranky? Ty brďo, to já z Polska, jo. Je tady zima a dál to nebere, tady to prostě končí a je tady nějaký výklady, takže to asi dřív byla nějaká místnost. Místnost, kde skladovali potraviny. Asi nejspíš. Pokračuje to někam dál, nebo to tam končí? Tady to končí, jo. Já schválně zkusím, ale já vidím prd teda, abych pravdu řekl. Já se musím teda tady jako podržet, protože... Na druhé nádvoří Říceniny okruh byli jsme právě v také jakési štole, která zřejmě sloužila něco jako sklad potravin.
A nyní se přesuneme o kousek dál, protože nás začíná nenápadně dohánět bouřka. A asi bychom úplně nechtěli uvíznout na takovéhle zajímavém, chtěla jsem říct zřícenině, ale to nezní tak, jak bych chtěla. To bude asi zřícenina, že jo? No, to je jedno. Na takovém zvláštním místě, nabitém energií, která vyzařuje nejen z té bouřky, ale asi i z minulých životů, které tady dosud možná někde bloudí. Jdeme dál. Jdeme dál. Tak. Tady se přesuneme. Hele, koukej. A tady vedou schody do věže. Věžení do dalšího patra. Takže se tady můžu teda zavřít paní, protože tady balkon. Krásný výhled. A tady podle mě viděli, víš, no to, co se dělo na tom jejich nádvoří. Že když se nějaká paní nebo pán rozhodl zkontrolovat své podané, tak došel jen na tenhle balkon a měl tady všechno na očích. Protože tady se zdržovalo pouze lidé. Jenom jestli ti do toho můžu naše průvodkyně stoupit. Tady je ta nejvyšší část hradu Okoř. Plnila funkci obytnou a také funkci obranou, a to z jednoho prostoru ve stejném hrad se nacházel na kupecké stezce z Prahy do Slané. Pod vámi a pod věží se nalézá šachta, vytesaná ve skále, která sloužila jako spižírna. No takže jsme nebyli daleko. No, Vlastně jsme se možná dokonce i trefili. ano. A to jsme tady byli poprvé v životě, viď? Úplně laici, jo. Ale dostali jsme se. Bezpečnostní důvod. Haha. Že se v jižního křídle byly kůrny, v ostatních patrech To znamená, že dole, jak jsme byli, tak byla spižírna a konírna dole. Tak tam byla pohodlná. To už mě nesvědčovalo. Ještě to bylo vybudováno na počátku 14. století Františkem Rokycanským. V přízemí jižního křídla byly konírny, v ostatních patrech pak byly obytné místnosti. Prostředního druhého patra se nechal přijít do kaple, která sice byla obezděná, ale celých 500 let plnila svou funkci. Ní se v prostorách kaple konají svatební. Tak to si neumím moc představit, že Ano. se tady konaly svatební. Tady mimo kaple. To je jistý a samozřejmý. Protože tady, vážení přátelé, jistě nebo chybí jedno v této zřícenině, a to je to patro, kterým si říkáme prostě v normálních kostelech, že bylo tady byl ten. Já se omlouvám, máme tady strašný vítr, to je nehorázné. Ale to prostě byla ta
ta kaple a tady máme prostě toho člověka, který stál prostě a kázal. A dále nám chybí to patro, který už dávno je zbořený. Jo? A já, jako kdyby tady neválo takový, já to předám tady. Já předám kameru, pojď sem. Jo, až na ten baťoch by to asi šlo. No jo, no. No a teď bychom se ale měli přesunout na pátý a poslední bod. A to je Milohrad a hovoří o jakémsi mlýnu. Tak se momentálně dostáváme z té nejvyšší části hradu Okoř. Jak jsme si řekli, nejspíš to vypadá tak, že to byla asi část toho hradu, kde se kázalo, nebo kde prostě lidi byli svěřeni k otázce té části božské, katolické, nebo jak se dá říci. My jsme mimochodem narazili nějaký kamínek, neboli spíš útržek z nějaké minulosti, protože jsou tady nějaké čáry, nevím vůbec úplně, co to znamená. Jestli to nechali lidi, kteří tady už byli jako turisti, nebo jestli to bylo... Ale prostě je to takový divný. No nic, jdeme dolů. Po krásných starověkých schodech. Tady máme další nějakou nesmí se tam chodit evidentně. Máme tam něco. No. To vypadá velmi zajímavě taky. Nejspíš asi nějaký průchod do další věže, který tady měl být. Jdeme dolů. Alice už tady na mě trošku něčím klepala, nevím úplně, co tam měla. Snad jsem tady teda nezůstal sám. Tady máme asi bílou paní. Tak jo, tak ona mi zlezla někam nahoru, ale... No, tady. Tady nejspíš. Tady byla krásný dveře, nádherný. To jako... Asi nejspíš asi nemáme otvírat, co mi říká. Tak se zkusíme dostat po těch dřevěných schodech, který tady evidentně nechala nynější existence. To znamená, je tu pořád nějaký vítr, pořád se mi nějak špatně mluví. Velký okna. Tady asi vekry nebyly, viď? Každopádně je to dost vysoké. Tamhle jsme byli, tamhle jsme seděli. Dole je tady místní krásná restaurace. Tamhle jsou nějaký byty, evidentně, kde lidi si udělali nějaký nějakou rekreaci, chatu nebo něco takového. No, tady evidentně stále nějaká socha. Je úplně jasný výklenek.
Tady taky na druhé straně. Jak je to tam vysekaný, nebo co to je? To zvláštní. Tamhle to místo. Nějaký předhradí určitě. Byla kdysi, no, jak se dá říct správně. Tady byla nějaká vesnice dřív, určitě 100% podle toho, jak to tady vypadá, ta zvlněná krajina. Něco se nám tady dochovalo. Vys třeba dole, tam byl nějaký pozůstatek nějakého bytu, ne bytu, spíš nějakého baráčku. To samozřejmě nevíme z jakého století, ale ta krajina tady na nás působí vyloženě prostě, že tady prostě ta okoř byla posunutá dál, než měla. Jinak, co jsem chtěl říct, že se nacházíme ve vesnici Okoř. Tam má momentálně v roce 2023 112 obyvatel. A ovečky tam jsou. No, možná něco takového tady konali, možná chovali i v té době. Protože nám to tady napovídá. Tady ta krajina. Strašně zvláštní je, že po tu dobu, co jsme tady, tak se nám strašně svedl vítr. No, úplně nevím, jako jestli je to tím, že tady nemáme co dělat, protože jsme tady na tomhletom na této zřícenině Okoř úplně jediný, protože nevím, jestli nás tady chce ta entita, která tady momentálně pracuje. Má tady být nějaká bílá paní, která se tady má procházet po tomhletom nádvoří. To samozřejmě není ono, ale znáte tu písničku, že jo? Na hradě okoří, světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát, že? Tak se podíváme zase dolů. Něco tady píská. No, uvidíme, co tam píská. Mám pocit, že tuhle těma schodma se sem přišli. ale přeci jenom tady si ještě za něco zapomněla trochu. A je na pravé straně, jako. Pojď se na něco podívat ještě, pojď. Jo, ty dveře. Teď se zvědavý, jestli se někdo ozve z druhé strany. Myslím, že vidím stůl, vidím židli a nějaký kufřík na tom stole. A další dveře. Dřevěný. A taky to mají takovej ten kovový pás. A víc dala se nedohledne. Jsou to zkrátka dřevěný okovaný dveře. Je tam další místnost s jednou židlí, stolem a nějakým se stříbrným malým kufříkem na tom stole. Je to tak. Další návštěvníci. Tak už tady asi úplně nemáme co dělat. Odcházíme. Přesouváme se na jiné a další stanoviště. Takže tohle byla prohlídka zříceniny Okoř. A tou samou cestou, jako jsme sem přišli, tak zase odcházíme. Absolutně nevím, jestli
ta pověst o té bílé paní, co tady říká ta písnička, je pravdivá nebo ne, protože jsme za těch 20 minut žádnou nenašli, ale ta se údajně zjevuje až v té hodině půlnoční. Tady máme ještě nějaký, co jsem teďka našel. U vchodu. Tady nejspíše se čekali vojáci, měli na střažíno, jestli jim do hradu nepřijde nějaký vetřelec. Každopádně bude určitě to kukátko. No. A tamhle už si válí šunky naše spoluprůvodkyně, no. Tam údajně máme podle nějakých zvěstí nějaký mlýn ještě. To jsme zapomněli. A jsme vůbec nebyli vlastně na ní. Nevylezu jsem nahoru. Vem to, protože já se bojím vejít. To není vysoko. Přesunuli jste se na poslední část hradu, o kterém nejsou žádné písemné známky, takže můžeme jen hádat, co zde bylo. Přímo za hradbami se nachází rybník. Z 15. století, který byl součástí hradu. Je to velká bílá budova. Přímo pod hradbami. Vevnitř jsou pak bývalá hospodářská stavení. Tady to je mlýn. A tohle ostatní, co tady je a zároveň i není vidět, jsou další hospodářská stavení. Možná, jestli to bude slyšet, tak je slyšet ta voda, která tady burácí. A tady tím, nevím, co to je, se schovává to mlýnské kolo. Tamhle je voda a takhle je voda. Lutujeme. Každopádně ty zahrady, které tady jsou teď, jsou naprosto skvostné. Je to nádherné. Na to, že jsme na okoři jenom pár metrů ze řícenina. Teď tady dole se rozkládá celý čtvrt. Doslova ráj a doslova ulítlo. Doslova na ulítlo. Průvodce. Ztratili jsme průvodce. Tak to si budeme muset nějakým způsobem teďka... Krásný závěr tohohle videa. Ulítl nám průvodce a skončil tamhle. Právě se nacházíme zase u východu z hradu, neboli momentálně zříceniny Okoř. Jak jste jistě krásně věděli, ulítl nám průvodce, kterýho jsme měli, ale to snad není až takový problém. Nevím, no. Asi možná nás tady zavřou do hramodorny. Hladomorny, vole, no. Tady fotku uvidíte, tam jsem něco vyfotil, nevím, co to bylo. Ale každopádně
víme, kam patříme, no. Takže teď se jdeme přesunout do Číčovic na pivo. jo, a tam si řekneme zbytek, jaký, Zdeněk zaplatí. samozřejmě, iniciátor této výpravy musí vždycky svému dobrému příteli platit pivo, jak je u nás jistě dáno. 13. komnata. 13. komnata není, protože tady určitě, Takže tady to vede k tomu mlýnu. Ale tady to vede k tomu mlýnu, to za prvý, je tam další brán. ale tam už se nedostaneme. Tam už je to jasně dáno tímhletím krásným řetězem a ani se nám tam momentálně nechce jít, protože už by to bylo přes čáru a museli bychom tady spát, což nechcem, protože tady údajně prej prostě řádí ta bílá paní, jo, takže možná si ještě počkáme na, Záleží na tom, na kom řáje. no, to si nechme pro další návštěvu. Ten průvodce. Nám A vyjízdlo to k tomu mlýnu, tam, na tu terasu, nebo co tam je. snad to půjde nějakým způsobem. No, uvidíme, ale dobře, no. A vy jste měli jeden nebo dva? My jsme měli Jeden. Jo, dobře. My jsme vlastně, jako ten, prostě, já jsem to měla v ruce, potom jsem to odložila a ten vítr mi to si sebral a slítlo tlo z toho na tu terasu toho mlýna a opravdu nebudu skákat. Jo, dobře. Dobře. Nevadí. Takže moc děkujeme za návštěvu a Děkuji. ať se daří. Mám taky nashledanou. Naschledanou. Tak ať se novodobě tady rozléhá nějaká pouť, která je momentálně složená, protože momentálně je neděle, tak takhle zřícenina vypadá v momentální vizuální vizualizaci. Určitě je znáte z YouTube a tak dále, z dalších videí, ale prostě je to něco úžasného. A my si potom ještě na konci videa povíme, jaký z toho všeho z té návštěvy máme dojem a tak dále. Tamhle vlastně vlevo vidíme i ty novodobé stavby, které momentálně přilehají k té zřícenině. A musím teda momentálně říct, že tady mají krásně posečíno. Starají se o to. Bylo to tady úžasný a něco potom si povíme dál. Samozřejmě můžete dál komentovat, jak se vám tohleto video líbilo. A jenom vám řeknu, že tohle všechno bylo jenom laicky a momentálně řečeno, co jsme na tom hradě zažili a tak dále. Takže pak si řekneme a uvidíme dál. Tak ještě při odchodu z hradu, neboli spíš toto je vchod do restaurace, která se nalézá přímo v objektu zříceniny, jsme našli potůček, s kterým jsme si vlastně prakticky již prošli při tom příchodu. A jsou tady fotopasti na vidru říční. Je tady krásná hráz, udělaná nejspíše uměle. A lidi tady se můžou kochat již zmíněnou vidrou říční. Potůček nám sahá až nikam již zmíněnému, nebo již k zmíněné vesnici Okoř, která má nějakých 123 obyvatel. Krásné stromořadí lemuje touto krajinou a tady vidíme i nějaký baráčky, které jsou připojeny k té vesnici Okoř.
A jak jistě jste si zdáčeli všimnout, je tu provoz jak na Václaváku. Takže my se uvidíme v Číčovicích a tam už uděláme ten konec toho úžasného, krásného laického videa a pak ještě bude jedno z autobusu, no, jestli jsme dorazili nebo ne, protože mám takový pocit, že nás někdo sleduje.